Já teda trochu jsem se do toho projektu, abych se přiznal, pustil díky tady rodičům, kteří mě tam jako to trošku nasměrovali, ale je to určitě velká výzva. A mě třeba osobně na tom projektu se hrozně líbí to, že právě všichni mají ten stejný formát. A pak když člověk přijde se podívat na tu výstavu, tak vlastně vidí, jak to každý ten umělec jako pojme úplně jinak. Někdo prostě zůstane omezený na tu paletu jako takovou, ale někdo prostě vystoupí ještě jako z té palety, dodělá něco navíc, někdo to udělá plastický. Je to, myslím si, že tady to je jakoby jedna hrozně zajímavá věc, že prostě ty lidi k tomu přistupují takhle tvůrčně. A druhá věc, která si myslím, že je na tom hrozně hezká, tak je to, že vlastně ty lidi, kteří něco tvoří, tak se dokážou nějakým způsobem spojit, nějakým způsobem dokážou udělat jakoby aktivitu vyloženě cílenou na tu pomoc. Že to není, že by třeba vzali právě, jak jste říkal, ten jeden obraz a ten dali třeba charitativně na tu prodej, ale je to to, že prostě si řekne, tak teď chci vyloženě pomoct a tady mám prostě tu paletu a jdu na ní malovat. Myslím si, že tady to je taky hrozně hezká věc. Asi. Tak já vlastně asi jsem měl tu podporu od rodičů jako od začátku. Tady tom, mě to vždycky jako bavilo kreslit hodně. A když vlastně jsem skončil na základní škole, tak jsem měl vlastně dva směry, kterým jsem se chtěl vydat. Buď s tím uměním, nebo jsem chtěl zkusit architekturu. A tak nějak jsem o tom jako přemýšlel a pak právě mě mamka vzala na den otevřených dveří na zámeček a tam mě to úplně uchvátilo. A tak jsem se rozhodl, že to zkusím. A vlastně v tu chvíli jsem, tam byly vlastně tři obory. Tam byla malba, sochařství a počítačová grafika. A mě vlastně do poslední chvíle jsem nebyl rozhodnutý, kam chci jít, protože mě lákaly všechny tři jako směry. A nakonec jsem se rozhodl pro tu počítačovou grafiku a tam nějak třetím směrem jsem se nebo se ubírám asi pořád. Ale ta podpora od těch rodičů je velká, určitě. No ne, protože... To nemusíš. No, ale, tak ale jako je to pochopitelný, protože jenom nám to je živit, ne? Musíš vrátit ty dluhy. Před mnoha a mnoha lety, nebo jsem již star, jsem se dostal, ne takhle, maminka mě tam vzala do Prahy na světovou výstavu poštovní známky. Známky mě naprosto okouzlily, takže jsem se tam rozhodnul, přímo tam, na tom výstavišti v Praze, jsem se rozhodnul, že budu určitě rycem známek. A hned, jak jsme odešli tam, jak jsme šli navštívit moji tetu, motru vlastně, která pracovala v kresleném filmu v Praze, no a měla doma nějaký korkový lino a nějaký rejtka, tak mi to půjčila, já hned jsem tam vytvořil svý první dva linority. No a takže to bylo jasné. Tak jsem se teda vyučil jako rytec a pracoval jsem v Plzni ve znaku, ale potom bylo to taková spíš jako průmyslová práce, takový nezajímavý to bylo, tak jsem potom odsaď odešel. I jsem zkoušel v Praze do té tiskárny cenin, udělal jsem nějaký rytiny, abych měl něco na ukázku a oni mi řekli, že už jsem na to moc starý, že by mě museli přeškolit a takovýhle věci, no prostě. No a potom jsem se teda rozhodl, že budu teda jako, že se budu opravdu té grafice nějak víc věnovat a začal jsem si to tak šmudlat sám jako a ano, až jsem se došmudla tam, kde jsem dneska. Že dělám ty mědi rytiny, občas nějaký linorit a potom to je trošku podobné, ty věci do toho dřeva, ty vlastně tam člověk odebírá ten materiál. To, no, tak to je moje cesta. No. Tak já jsem chodila do výtvarky možná nějakých 9 let a vždycky mě to hrozně bavilo. A pak nějak jsem začala víc malovat, když teda umřela Petrova maminka, babička Dana, akademická malířka. A já jsem zdědila krabici barev. Hodně velkou krabici barev. A nevyužít to, že jo? A spoustu štěců. A tak jsem si říkala, a oni ty tuby byly tak jako různě už popraskaný a už to začalo vysychat. A tak jsem si říkala, to by přece byla hrozná škoda, kdyby vyschly úplně. Takže se mě začalo tak nějak zpracovávat, no. A to bylo... To už je dávno. A taky, že Petr pořád něco dlabal a rejpal a tak, jako u nás je to pořád, no. Jo, já na to dlabu prostě. Ten kostel je krásný a je hrozně dobře, že se do něj vrací život, protože když jsme tam začali jezdit,
tak ten kostel byl úplně opuštěný. A bylo to takový trošku smutný, takový jako na tom, na kraji toho Manětína, který je krásný, tak stálo takový memento, nebo prostě taková stavba opuštěná, veliká a krásná. No, když jsme tam odsaď vedli sochy na výstavu baroko v západních Čechách. To jsem tam byl poprvé, pěkně, protože jsme měli čas, tak jsem si to tam pěkně prolez celý, byl jsem až na půdě nad presbytářem. Se normálně asi člověk nedostane, já jo, protože jsem drzej. Vlastně já jsem se poprvé setkal s tím kostelem, když jsme začali jezdit do Manětína. A viděl jsem vlastně jenom jako takovou chátrající zřícninu, která tam stála. Jezdili jsme kolem do toho novějšího kostela, nebo do toho opravenějšího farního kostela. A vždycky jsem jako na to koukal a přišlo mi to, že to je hrozně hezký, ale dovnitř jsem se dostal až vlastně někdy minulý rok. A překvapilo mě, jak je to tam veliký, jak ten kostel, když jsme potom procházeli tu zahradu, tak nám přišel jako obrovský, že to vlastně vypadá spíš jako nějaký zámek, než jako kostel a hrad. A asi jsme říkali, že tam musí být nějaký podzemí nebo něco takového, protože je to prostě mohutná stavba, krásná a tak je hezký, že se opravuje.